Brandýs nad Labem, nádraží. Zastávka na znamení. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Brandýs nad Labem, náměstí. Zastávka na znamení. Brandýs nad Labem, náměstí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Brandýs nad Labem, u soudu. Zastávka na znamení. Brandýs nad Labem, u soudu. Zastávka na znamení. Příští zastávka Brandýs nad Labem, fakulta. Zastávka na znamení. Brandýs nad Labem, fakulta. Zastávka na znamení. Příští zastávka Brandýs nad Labem, na radosti. Zastávka na znamení. Brandýs nad Labem, na radosti. Zastávka na znamení. Příští zastávka Brandýs nad Labem, Kralovice. Zastávka na znamení. Brandýs nad Labem, Kralovice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Zápy, stavby mostů. Zastávka na znamení. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Zápy, stavby mostů. Zastávka na znamení. Příští zastávka Zápy, Prefa. Zastávka na znamení. Zápy, Prefa. Zastávka na znamení. Příští zastávka Plázně Toušeň. Zastávka. Zastávka na znamení. Plázně Toušeň. Zastávka. Zastávka na znamení. Příští zastávka Lázně Toušeň. Zastávka na znamení. Lázně Toušeň. Zastávka na znamení. Příští zastávka Čelákovice v Prokopě. Zastávka na znamení. Čelákovice v Prokopě. Zastávka na znamení. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Čelákovice, Rumunská. Zastávka na znamení. Čelákovice, Rumunská. Zastávka na znamení. Příští zastávka Čelákovice, náměstí. Zastávka na znamení. Čelákovice, náměstí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Čelákovice, železniční stanice. Zastávka na znamení. Čelákovice, železniční stanice. Zastávka na znamení. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Čelákovice, Záluží, Cihelna. Zastávka na znamení. Čelákovice, Záluží, Cihelna. Zastávka na znamení. Příští zastávka Čelákovice, Záluží. Zastávka na znamení. Čelákovice, Záluží. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nehvizdy, Nehvizdky. Zastávka na znamení. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Nehvizdy, Nehvizdky. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nehvizdy, u Studánky. Zastávka na znamení. Nehvizdy, u Studánky. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nehvizdy, škola. Zastávka na znamení. Nehvizdy. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nehvizdy, škola. Zastávka na znamení. Nehvizdy, škola. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nehvizdy, na Bulánce. Zastávka na znamení. Nehvizdy, na Bulánce. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jirny, kulturní dům. Zastávka na znamení. Jirny,
Kulturní dům. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jirny. Zastávka na znamení. Jirny. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jirny. Luční. Zastávka na znamení. Jirny. Luční. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jirny. Nové Jirny 1. Zastávka na znamení. Jirny. Nové Jirny 1. Zastávka na znamení. Příští zastávka Jirny. Nové Jirny 2. Zastávka na znamení. Jirny. Nové Jirny 2. Zastávka na znamení. Příští zastávka Horoušany. Horoušánky u tří svatých. Zastávka na znamení. Horoušany. Horoušánky u tří svatých. Zastávka na znamení. Příští zastávka Úvaly. Zálesí. Zastávka na znamení. Úvaly. Zálesí. Zastávka na znamení. Příští zastávka Úvaly. Hodov. Zastávka na znamení. Úvaly. Hodov. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Zastávka na znamení. Příští zastávka. Zastávka na znamení. Příští zastávka Úvaly. Železniční stanice. Zastávka na znamení. Úvaly. Železniční stanice. Zastávka na znamení. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Příští zastávka